A jdeme do druhého partu. A dobrý, jedno oko a už je pryč, kurva, je z měkký kop. Dobrý den ve spolek, jsem moc rád, že jste šli na tuto prdutaník a já si ho psám. Nehopsej si ty trotle, nesmíte si ho psat. Proč se nás fotil ten idiot? No fuj, to je teda odporný. Oh shit. No co to má být? No já radši počkám někde jinde, jo, jasně, chápu vás, jo, tak já teda počkám, jo, tak já taky jdu, tak čau. No, možná tu máme prostor pro sebe. Když jsem teda tvůj kluk, ani náhodou. Cože? No ale já to slyšel. Co? Jo, jasně. Jedničky. Jo, to je skvělý. Pam, padam. Takže jsem vyhrál. On vyhrál, všichni pojďte. Já jsem vyhrál, takže mi dej prachy. Nebo zemři. Jo, já jsem taky robot, jako ty. Jo, to je ta kočka. Hej, jak to vidí? Čau. Já jsem Mendrkotě. Já jsem Paníky. Já jsem Rosita. A jsem taková. Já bych s tebou rád šel na rande. Na rande, jo. Tak. No, můžu tě políbit? Prašulky. Letíme. Kam to vlastně letíme? No, nevím, kam to letíme. Někam tam letíme. Tam? To je dobře. Tak to proletíme takhle. Prostě to proletíme takhle. Já chci letět takhle. A ne, přímo rovně. To není zábava. Všichni to musí být doletí a vzrušení. Musí mít obrovskou erekci. Takhle to nemůže jít. Tak a teď to nějak nasměruju. Čau lidi. Nejste mý rodiče, že ne? No jsme, ty nás nepoznáváš? No, tak co? Poznáváš nás? Tak co? Už jsi se rozhodla? Já? Ano, ty. Už jsi se rozhodla? To je ale špek. Ty chceš ho? Ne, díky. No, já už mám kluka. A jakého? Ukážeš náka? Jo. Už jsi se s ním šukala? To je nádherné. Koukni na to červený. Tohle je prostě nádhera. Jo. Tak. Ještě chvilku budem. Co to tu dělat? Vy se tu snad čukáte? Nech ji na pokoj, tě šmejde. Pokračování příště.